Čest jak pes, přátelé, tímto úvodním obrazem uvádím video z dnešního veletrhu CanaFest a jsem u stánku Maskot, což je můj sponzor, aniž by o tom pořádně věděli. Honzíku, co vymýšlíš? Vymýšlím to, aby... Tak jo. Hele, tohle je Honza, nejvyšší obchodní Master Blaster, dej mi píťáka. Vy jste kdo? Master Blaster. Vy jste kdo? Já jsem Peter Drnovský, který ho sponzorujete, nebo budete spíš, doufám. Ale už takhle o tobě píšou pod videama, že to, že jsi ostrý jako závodní vačka. Jo, asi. No hele, pověs mi, co je novýho. Konečně tady dneska nezve ten mikrofon, teda reprák od vedle. Tak setíček už jsme ti ukazovali jeden. No a rozeber ho dneska, ale všichni je, vědí, ale jako, tenhle, co tam je. Tenhle je vytuněný. To je vánoční set, jo. Takový vánoční setíček, růžovčky, hempový papírky, klasický papírky. Hempový jsou z konopí. Ano, přesně tak. Je to 100% konopí, proto tam nemáme ani magnet. Ani magnet. Ani magnet, aha, je to prostě... Že to je veganský. Je to prostě veganský se vším všude, jo. Krása prostě. Samozřejmě, krásný holky tady máš na stránku, sorry. A co tě vlastně zajímá? Mě zajímají holky, vždycky zajímaly, ale jako ty papírky jsou taky dobrý. OK. Ta zbrýle má je fakt hustá. Kdy jsi je sundal? Sundej si brýle. Sundej si brýle. Ne, nech si je právě. Hele, holky, nemohl bych si vás příště vyfotit u motorky, až budete plejš. A v tomhle, jo? No jasně, v tomhle. Odpadky a bude, to stačí. My jsme všichni dolňáci u mě na kanálu. No jdeme na ty papírky, takže veganský papírky. Veganský papírky, klasický papírky, buzeranský papírky. Ale máme, máme spoustu kamarádů buzerantů, to nevadí, ne? Já mám taky spoustu kámošů gájů. No, pardon. Aktivní filtry, 10 kousků máme jako novinku. A tady mě hrozně zaujalo, jak si s tím pohrál, když to odevřeš, že bude to vidět? Jak to prostě, jak to prostě... Teď mi to vypadlo, to nebylo, ne, nebylo to moc tam, dobrý. Ne, je to tam. Vidíš to? Je. Yeah. Vidíš to? Aby no ti, jako já si myslím, to vyklepáváš, aby ti to jako nevypadlo stranou, jak je to vymakaný. Já si myslím, že celý tenhle obor je jako vohračičkovství. Počkejte, já vám ukážu, kde je ten kříž. Kříž už je dávno. Tady byl týpek, který si to ubalil do tvaru kříže, no neskutečný. No tak jdeme tady dál. Tady se bolej krásný brkán jako na krásu, jo? No právě. Letos to neděláme na rychlost, ale na krásu. No, takže to máme tohle. Tyhle filtry samozřejmě zmíníme, že mají keramiku z obou stran a ne umělou hmotu. Přesně tak. Nemusíš se to bát, strčit jak chceš. No a pak je tady taková ču. Malinká drtička. Drtička, žádnej plast, jo, všechno pěkně kovový, s magnetkem pěkně. A na co to je? Na majoránku, do polívky. Ano, majoránka a tady máš na majoránku lopatičku. Lopatičku, ale takovou krásnou. Takže takový cestovní pek, krásný, ideální pro podstromeček, ale přesně na Vánoce. Ale bacha, budeme mít jenom limitovaný počet kusů. Hele, kde si to lidi můžou objednat? A u nás na e-shopu. Tak ho řekni. maskot.czech.cz. Topovka. Tak přátelé, já doufám, že jsem tímto. Nedrkej mi, Honzo, když natáčím roštěnku. No a tímto jsem splnil první letošní video tipy k Vánocům, jo? Perfektní! A potom bych rád řekl, teda položil moji obvyklou otázku. Honzo, co nějaký rozpočet, prosím tě? Koho? Nějaký rozpočet, třeba na marketing. Třeba mám obrovský náklady jako na kouření vašeho tabáku. Zatím nic. Hele, nebudu to vzdávat, vy se mějte krásně, odebírejte kanál Miluju motorky na YouTube i na Instagramu, očumujte krásný holky jako já, potom čistěte si mezizubní prostory, jeste Pangamin, jeste Zinzino a kdo chcete kurz bezpečný jízdy, tak web je www.jezdilip.cz a kdo chcete mučit na lyžích, www.božinstruktor.cz. Vykvákal jsem to celý konečně. Uf. Nechceš mi udělat předklon a vstyk na video, na závěr? Jenom hoď hárem, tak hoď hárem. Já mám svázat ty vlasy, já nemůžu. Hoď hárem trošku. No, tak si to sundej a hoď hárem. Takhle, jo.